To nejlepší z internetu do dvou minut. Ahojte u další topový dvouminutovky, tentokrát je zpět plus jedničkou trapasu v přímém přenosu. Jako ten, který se stal jisté holandské reportérce, která vedla interview na palubě lodi. Vše zvládla dokonale, ale to jen do té doby, než se opřela o palubu lodi a také provaz, který ovšem nedržel tak, jak měl. Reportérka proto šla přes palubu. Zvukař ducha přítomně podal místo pomocné ruky mikrofon. To asi kdyby chtěla komentovat, jak je studená voda. Vše dobře dopadlo, reportérka uměla plavat a dostala se na sucho 1-2. Asi největší trapas ve světě soutěže Miss se odehrál na Miss Universe. Moderátor večera Steve Harvey vyhlásil jako vítězku zástupkyni Kolumbie. Jenže vítězkou měla být Miss Filipín. Skoprnělá Kolumbijka musela přenechat korunku své kolegyni, která tak podle fanoušků přišla o svou chvilku slávy. Důvodem měl být podle jedních marketingový tah, podle jiných chyba čtecího zařízení. A dokonce se mluví i o manipulaci Donaldem Trumpem, kterému soutěž kdysi patřila. A ještě jednou Miss, tentokrát Miss Slovenska 2009, která začala hodně speciálním antré. Kulisáci zřejmě zapomněli zakrýt otvor v pódiu. Herec a moderátor Jan Kraus do ní hned v úvodu zahučil. Do stichlého sálu se ale v zápětí vyškrábal a i s patřičným komentářem, že tento úvod trénoval dlouho, to v podstatě ustál. Za jeden z největších trapasů na ledě může maskot hokejového týmu Kondorů. Opravdu živý kondor, který ulétl chovateli přímo na ledovou plochu. I přes marné nahánění se nakonec přes led dostal do svého vlastního týmu Kondorů, kde vyvolal mezi hráči doslova paniku. Člověka asi pobaví i DJ, který na party rozdává beaty a mixuje. To ale ovšem na mixáku, který není v zásuvce. Jo, tak vypadá pantomima. A ve finále ještě jeden pád, tentokrát ale půjde přímo o držkopád státnický. Ten nejslavnější má na svědomí hlava státu Miloš Zeman. Tak nějak přehlédl schod, zřítil se přímo na křeslo, následně si vytáhl cigaretu a poděkoval všem, co mu nepomohli. Jeho ochranka asi nezažívala nejhezčí chvíle. A co vy, zašli jste taky nějaký trapas? Napište do komentáře, přidejte like, pro další topovou dvouminutovku odběr se zvonkem, nezaškodí taky follow na Instagramu do dvou minut a zase pozítří u další topový dvouminutovky. Adios amigos, čus!